Kára jede dobře, ale Kára jede hodně dobře. Wow, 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 120, kámo. Proto za sebou nenecháme žádný svět. Přesně. Budou nejspíš další, připrav se. Přesně, kámo, i tohle je hustá mise, hustá. Pozor, video obsahuje násilí a hromadu sprostých slov, takže by se na něj neměl vůbec nikdo dívat. Ty mi ani nedáš dýško? Ty chceš dýško? Dám ti místo toho radu. Ať tě po cestě ven nepraštěj dveře do prdele. Ty seš vždycky gentleman, co, Joey? Prostě se kurva seber a vypadni. Hej, Gino, chceš se přidat? Hej, doufám, že je tam místo pro tři. Co? Ty kráso, dámy a pánové, teď si žijeme trochu jinak tady s Joeyem. Každopádně čus, vítám vás u dalšího dílu z Mafie dvojky. Dneska tady máme tuším 11. epizodu a zároveň taky 13. misi a zvoní nám zase telefon, stejně jako vždycky. Tak uvidíme, co se bude dít, ty kráso, tak povídej. Barbarův bordel, vy máte prachy, my máme štětky. Vy to, tady Henry, máme problém. Jaký problém? Stavil se za mnou Eddie. Karlo ví o tom kšeftu a poslal Eddieho pro podíl. Kolik? 60 vtáců. Kurva, tolik? A co budeme dělat? Já fakt nevím. Nemáme ani dost na zaplacení Brunovi. Setkáme se v parku, o tomhle nechci mluvit po telefonu. Fajn, hned tam budu. No? Joe, musíme jít. Co? Proč? Teď, Joe, řeknu ti to po cestě, pojď. Jak už je oblečenej borec, ne? Akorát se nám zaseklo od dveře, no okej, nebudeme to řešit, já se taky oblíknu. No, co si tady dáme, ty krása, teď to nebude hezký. Tohle bude drsný, počkej, jedeme tady tím autem? Okej, kámo, jedeme tady tím autem, to se mi docela líbí. To je auto podle mě, který měl Leo, úplně stejná barva i podle mě. No a teď jsem zvědavej, co se teda bude dít v parku, respektive já to tak trošku vím, bohužel. Ale pokud to ještě nevíte, tak nás čeká velmi, velmi nemilé překvapení. Hele, Joe je nějaký chcíplej, ne? Nebo co mu je? Kámo, tak co ten Joe? Hej, kámo, co je tomu Joe? Prostě, proč se takhle tváří? Proč takhle jede? On podle mě zůstal ještě na tom záchodě, ty kráso. Musí to nějak prostě ještě jako vstřebat, no, asi očividně. Henry je v poslední době jiný. Najednou je takovej... Co se to tu kurva děje? Do prdele, to je Henry. Čím to do něho kurva mlátil? Ty kráso. Kámo. Podívej se tam. Nazdar. A tam je. Bude z tebe mrtvo. Ty živeš. Hned se vzdej. Já už jdu na to. Nazdar. To je ten poslední. Kurva. Kdo kurva může udělat něco takovýho, Vito? To jsou naprostý uchyláci. Do prdele. Kdo jen může udělat něco takovýho? A kdo myslíš? Zatraceně, Henry. Podívej se na to, Vito. Kurva, věříš vlastním očím? Prachy jsou taky pryč. Joe, pojď. Musíme vypadnout. O Henryho se postarají policajti. Hej, to je ten starý dědek, co nám prodal Fat Wong. Okay, ze všech kámo. Způsobů, jak jde někoho zabít. Zatracená kulka by stačila. Ty hajzlové jsou pošahaný, Vito. Všichni chcípnou, kurva, všichni! Chci říct, proč to dělat takhle? A uprostřed parku. Jak jsem říkal, jsou to magoři. Všechny je nasekám na skurvený Kung Pao. Hej, vždyť ani nevíme, kolik jich tam vlastně je. Jo, a mně je to fuk. Hej, Henry je mrtvý, to nás chceš taky nechat odělat? Musíme na to chytřet, Joe. Je mi fuk, jak to uděláme, pokud ty kurvy budou mrtví, až budeme hotoví. Tak hele, nejspíš je jich víc než dva. No a? Čím víc, tím skurveně větší sranda to bude. Jo, jenomže my jsme jenom dva. A pokud nechceš zavolat Karlovi a říct mu o našem průseru a požádat ho o nějaký chlapy. A jo, jasně, chápu. Fajn, ale slib mi, že nezačneš hned vstekle střílet, jak máš ve zvyku. Musíme to udělat chytře, dobře? Tohle bude zajímavá mise v tom čínském baru, na to se fakt těším. Ale minimálně začátek tady toho dílu je teda fakt extrémně brutální.
Já jsem to samozřejmě věděl a předpokládám, že většina z vás taky, co se stane Henrymu. Tohle bylo fakt kruto přísný a podle mě to byla jedna z takových nejděsivějších cutscén podle mě celý Mafie 2. Že to fakt je takový jako, jak oni jdou pohodička, pohodička a najednou se prostě děje něco fakt jako i na tu Mafii jako hodně, hodně brutálního. A to mi přijde jako, mám prostě fakt je to, fakt je to drsná scéna tohle, kterou mám úplně nejméně asi rád, no. Hned po té jedné nebo dvou legendární, nebo se v té Mafii dvojice, jsou brutální cutsceny, když se tak zamyslím i dopředu, co nás ještě čeká, že jo, co budeme dělat za mise. Chinatown, dámy a pánové, už jsme tady podle mě. Tady někde podle mě zabočí a bude tady ten jejich bar. Koukej, kam jedeš! Teď už víme, kde ho najdeme. Vrazíme tam a seberem ho, než zmizí i s penězma. Počkej, na tohle budeme potřebovat pořádný bouchačky. Můžeme nejdřív zajet k Harrymu, nebo na ty hajzly můžeme vletět hned, vyber si. Úplně jednoduchý, kámo. Úplně extrémně jednoduchý. Jdeme na ně hned, protože bouchaček mám hodně u sebe. Nebo respektive, počkej. Jednu, kámo. Vůbec nepotřebuji řešit, jdeme na to hned. Tohle bude hodně dobrý. Takže jo. Tady máš svůj členský poplatek. Hohoho! Čo, můžeš mě poslouchat? Let's do it. Ne, nemůžu. Vždyť jsi viděl, co udělali Henrymu. Let's do it. Zatracený. Kámo, tohle bude fakt dobré. Proč rovnou nezazvoníš na ten zatracený gong? Nazdar. Nazdar, už je down. Nazdar. Bacha, střílej zhora. Zhora. Ty pořádku. Ty živej? Živej, ty mrtvej. Tamhle někde ještě byli, to, přesunem se nahoru. Kámo, tady to je tak skvělý. Tady to je tak skvělá mise, pojď. Sudej toho chlapa na skorec. Neboj se, už je down. Stejně jako tamten. Ještě jsou tady Borec. Tři. Nahoře, v okně. Wow, nazdár. Ještě tam je někde. Ještě je v okně. Ještě jsou v okně dva borci. Ne? No nic, přebiju no, si, viď. To, sakra, jo, už jdu, neboj se. Všechno je v pohodě, nemusíš mít strach. Odkud jdeme na to, kurva, pojď. Všichni lezou. Tady někde musí být zasranej tunel až do Číny. Ty krásy, to je dobrý. Pojď. Nazdar, kámo. Krásná práce. Ale nemá tady někdo... brokovnice. Moje oblíbená zbraň, kámo, tu chci. Tu chci, brokovnici, pojď místo tady toho. Já můžu jít úplně všechno, kámo, u sebe. Oh yes, baby. Hlavně na blízko je dobrá, že jo, tady v budově. Fajn, první, Vito. Jseš menší cíl. No, tak on má bouchačka. Hej, říkal jsi, že na to musíme chytře, ne? Pojď. Neboj, my zabijeme Amíka. Zabiješ Amíka, to uvidíme. Uvidíme, kdo zabije Amíka. Rychle, postřílej, Vito. Musíme najít Tonga. Nice. Kámo, tak kde jsou? Tady máš, kamaráde. Kde je ten zasraný čurák? Někde tady musí být. To je nádhera tohle. Ježiš, to je nádhera. Jste se do nás začali srát, co? Nádhera, kámo, nádhera. Tady někde dole byl, ne? Nakrmím s tebou psy. To víš, že jo, ty. Já hlídám. Nazdar, kamaráde, nazdar. Zdechni, hajzle. Tady je nahoře. Kámo. Ohohoho, tohle je hustý. Jo, tady to je to divný, že jo. Tady jak se úplně svetlí, ne, týpci. Tohle je podle mě nějaký heroinový doupě, mrkejte na to, kámo. Jsi krása, hoši, OK. Co je? Dobře, jasně, chápu. Jsi v chillu, rozumím, jsi v chillu. Let's do it, kámo, pojď, jdeme na to. Tohle mě baví. Tiše, Vito. Podli se zrovna, ty bojíš nadělat trochu randálu. Jejich moc, sundáme ho hezky tiše. To víš, že jo, kámo, jsme úplně tichý, úplně v pohodě. Jseš hluchej, říkal jsem potichu. To víš, že jo, kámo, budu úplně potichu. Ty, kolik jich tady je? Wow, kolik jich tady je, kámo? Nazdar, nazdar, hej, tohle je super. Ježíš, já tu brokovnici, ta brokovnice je fakt OP hrozně. Ni sebou, kurva, líto to neumíš, to seš pěkně. Wow, wow.
Tak si jenom přebyl s dovolením. Chvíli se vyhýluju, všechno v pohodě. Yes. Yes. Oh, nice. Krása. Ještě tady jeden někde. Ještě tady někde jeden, pojď. Pojď do něj. Tady zatím někde bude. Jo, tamhle je borec. Ty přebíjíš? Nazdar. To byl poslední. Tak vidíš? Zatím to není tak špatný, co? Je to krásný. Ale co když nás někdo pozná, donese se to Karlovi. Proto za sebou nenecháme žádný svědky. Přesně. Tohle budou nejspíš další, připrav se. Přesně, kámo, i tohle to je hustá mise, hustá, hustá. Ale, co pak tady máme za krvavou skvrnu? Už jsme tady, dobrý den. Ale, dobrý den. Všichni jste mrtví, vy kurvy šikmovoký. Co, vy tady chcete? Co si kurva myslíš, že chceme? Chceme vědět, proč jste zabili našeho přítele. A taky chceme peníze, které jste mu sebrali. Neměl jsem na výběr. Váš přítel byl vládní informátor. O čem to kurva mluvíš? Náš kontakt ve federálním úřadě pro narkotika mi řekl, že jim Henry Tomasino předal informace o naší dohodě. To je skurvená lež! Ty mě chceš namluvit, že Henry byl práskač? Ano, ale už není. To je hovadina. Nedává to smysl. A předpokládám, že jsi taky neměl nic společného s podrazem hned potom, co jste uzavřeli ten kšeft. Myslíte si, že bych tak hloupě riskoval a zničil si vlastní továrnu? To byl jen další důvod, proč se vás bavit. Od začátku s vámi byly jen problémy. Jo, no tak tví problémy právě skončily, frajere. Kde jsou naše prachy? Už tady nejsou. Cože? Tak kde sakra jsou? To vám nemůžu říct. Pokud nám to neřekneš, rozmažu ti tvůj skurvený žluťácký mozek po celý místnosti. Kdybych vám to řekl, stejně bych byl mrtvý. Fajn, jak chceš. Ty se zbláznil. Co jsi s ním chtěl dělat? Pustit ho? Mohli jsme z něho dostat víc. Mrdat, stejně by nám nic neřekl. Tyhle hajzlové jsou tvrdý. Měli bychom prásknout dobu dřív, než přijdou fízlové. No, tohle bylo solidní, kámo. Tohle bylo fakt solidní, ale bohužel jsme nic moc nevyřešili a hlavně Henry byl teda práskač, kámo, což je hodně hustý, tyjo. Tak to jsme možná udělali velký průšvih, jako brutální průser, protože... Řekl bych, že budou mít nějakou dobu zavřeno. Kdyby jsme měli čas, vypálím jim to tady do základu. OK, tak tohle není vůbec dobrý. Tohle není vůbec dobrý, kámo. Kurva, problém. Vy to musíme vypadnout. Je jich moc, rychle se žeňkáru. No, jak tomu asi udělat? Tady jde jít? Ne. Dostan Joe'a domů. No to je krásný. Ten chlap je magor, musíme ho dostat. No, kámo, tady nemůžu v životě přežít. Pojď. Wow, kolik jich tu je? Dělej! Asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Joe'a, potřebuji Joe'a! Kámo, dělej Joe'a, nasedej! Nasedej, kámo, jedem! Zdrháme, kámo! Yes, OK, nějak jsme zdrhli. Pojď. Tudy to dáme, pojď. Tak. Fajn, ztratili jsme se jim. Zavez mě domů, Vito, potřebuju drink. To bylo pěkně na hovno, co? Pojď, kámo, potřebujeme hlavně jiný auto. Pojď. Pojď za mnou, kámo. Kde je ten tydít? Kámo, tady bychom mohli proběhnout. Já tam jdu dva pojď zpátky, rychle, Joe. Rychle, Joeyku, rychle. Pojď, kámo, honem, poběž. Poběž, Joe, poběž, honem. Když přijde nějaký fízlové, dělej. Ne. Dobrý. Pojď, honem, pojď. Jo, nechci o tom mluvit. Jen mě zavez domů, jo? Jo. Jedu, snad nás nenajdou. Tak ještě bych zjel tady do převlíkárny a trošku bych se oháknul. Jenom tak jako pro zichr.
Dělej. Mám přesně to, co potřebuješ. Koupit. Nice. Krásná práce, kámo, jsem převlečený, sice hrozně, ale jsem a Joe nepoznají, takže jsme úplně v pohodě, vezmeme si tady káru a jsme úplně v klídečku, teď po nás nemůžou jít a můžeme úplně v pohodě dovízt Joe zpátky domů a nikdo po nás nepůjde. Takže tuhle misi jsme zvládli, ale musím říct, že hlavně ten únik byl teda relativně těžký. Každopádně z tohohle bude fakt velký průser, protože jsme vymlátili polovinu Číňanů a myslím si, že to určitě někdo dozví. Že z toho bude fakt problém. A jestli byl herný informátor, což asi byl, tak to je taky průšvih. Tenhle kšeft, to byla skurvená katastrofa. To mi povídej. Henry je mrtvej. Nemáme prachy pro Bruna. Pozabíjeli jsme půlku Tongu. Jestli si budou myslet, že nás poslal Karlo, bude válka. Co jsme v prdeli. Jo. A pokud Karlo zjistí, kdo ho do toho navez? Co když byl Henry fakt práskač? Ani kurva náhodou. Ani to neříkej. Hele, nejdřív seženem prachy pro Bruna. To vyřeší aspoň jeden problém. Ale já už na to dneska seru, potřebuju drink, zavolám ti ráno, nějak to vyřešíme. Dobře. Uvidíme se zítra. A vy to, dávej si majzla. Kapitola 14. Schody do nebe. Oyster Bay, 25. září 1951. OK. Počkej mi to, jsi v pohodě? Jsi v pohodě mi to, jenom tak, že jsi stál jako divně v posteli, kamaráde, všechno v klidu, jo? Dobře, tak pojď. Tak ukaž, co se děje zase, ty krása, Joe, tak povídej. Vito, seš připravený? Právě jsi mě probudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, jsme v ajzlu. A kde teď sebereme celých 55 táců, co? Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Edio za pořádný prachy. Fakt? Za pár minut jsem u tebe. Oblíkni se, seber bouchačku a počkej na mě venku. Víc ti řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů, Joe. Hej, na tohle nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spím. A jo, jasně. Tak jdeš do toho nebo ne? Jasně, proč ne? Za jak dlouho tady budeš? Volám z krámu s kvérama hned za rohem. Za minutku jsem u tebe. Dobře, počkám za barákem. Tak za chvilku. Já trošku tuším, co tohle bude za misi a musím říct, že dnešní díl bude díky tomu jako brutálně epický a beru si tady to oblečení. Porouškovaný oblek Tommyho Angela. Protože já se trošku bojím, ne, je to tady ta mise, že to je tahle ta mise. Ne, tuhle misi nemám fakt rád, tuhle misi fakt nemám rád, kámo. Kde jsi vzal tu káru? Eddie nám ji dal na tuhle fušku, pěkná, co? Budeš řídit. Mě ze včerejška ještě vzučí v palici. Jedeme do Greenfieldu. Včera jsi zdal pořádně do nosu, co? A taky jsem nemohl spát, ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka. Kámo. Pro ty z vás, který neví, co se děje, tak já vám to asi vyspoileruju, kdybyste to nechtěli Jej, slyšet, tak... Nebo on nám to povíč, že teďko, já nebudu říkat nic. Ale já si myslím, že většina z vás ví, co teďko nevěděla za misi. Fajn, co jde? Jen tam zajedem, odděláme jedno. Kámo, i ta hudba, co hraje v tom autě. Chlapa, poslouchejte. Ujde. Poslouchejte, počkej. Počkej, audio. Bude to pohodička. Proč? Harry říkal, že je to laskavost pro rodinu z jiného města, neuzavřený účty. Dal mi tu hlavobálku s instrukcema, to musí být čistý a ještě dneska. A proč je to sakra ta druhá rodina neudělá sama? Harry říkal, že toho chlapa dlouho hledali. Mají strach, že pokud to někdo neudělá hned, tak ten chlap zase zmizí. Tady je jeho fotka. Co ten chlap udělal? Prej napráskal celou svou rodinu federálu. Tak to si zaslouží. Počkej moment. Pokud pomohl federálům, tak ho určitě hlídali. Co když ho hlídají teď? I kdyby jo, dostaneme za to pár tisíc, takže se to riziko vyplatí. No, když to říkáš. Teď potřebujeme každý dolar, ne? Až tohle doděláme, rozdělíme se a půjdeme hledat další práci. Dobře. Prej mu máme něco vzkázat, než to uděláme. A přečti si to. Jo, jasně. Hele, pokud uvidíš Eddieho, o včerejšku ani slovo. Poslední Číňan, kterýho jsme viděli, nám dones domů Kung Pao, jasný? Ty si myslíš, že jsem snad úplně blbej? Porota ještě nerozhodla, frajere. Hlavně ti nesmí nic uklouznout, to je všechno. Co pak si neviděl červenou? Uši, jakože... Tady ta mise je fakt důstá, upřímně. A musím říct, že i ten začátek tady toho dílu, tohle je podle mě zatím jako... Co se týče zajímavosti toho příběhu, tak tohle je podle mě jednoznačně zatím nejzajímavější díl z celý Mafie dvojky. Jednoznačně, protože tohle, co dneska jdeme dělat, je brutální, absolutně brutální, extrémní propojení Mafie dvojky a Mafie jedničky.
A hlavně já si na to pamatuju, jako by to bylo včera, když jsem tohle hrál poprvý. A jel jsem tady tou károu a říkal jsem si, ty je dobrá kára, a pak mi to došlo, kámo. Pak mi to došlo, co jdeme dělat za misi. A ty krása, jako já nevím, co k tomu víc říct, lidi, za chvilku tam budem, vydržte. Pokud to nevíte, tak se hned dozvíte, co jdeme dělat. Kára jede dobře, ale kára jede hodně dobře. Wow, 120, kámo. Dámy a pánové, jsme tady. Je to tady, ty krása, vůbec se mi tam nechce jet ani. Hlavně tohle je docela těžká mise, upřímně. Pamatuješ, co mu máš říct? Jo. Tak jdem na to. Ty krásu, ne, já to nechci vidět. Angel? Ano? Pan Salieri posílá svý pozdrav. Ty kráso, tohle je brutální. Tohle je brutální. Akorát to dělali luparou, podle mě, ne tady tou klasickou brokovnicí, teda v jedničce, ale... Nebo jo, mají upilovanou. Každopádně teď nás čeká trošku problémek. Krása, kámo, krása. Pojď mě do Kingstonu, jo? Čeká na mě auto. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Eddie zaplatil předem, tady máš podíl. 3000, no to není moc, kámo, když máme vydělat 55. Hele, tamhle je policejní auto, tak tam určitě nemůžu jet. Ta, a za náma taky jede, OK. Tak jsme v hajzlu, dámy a pánové. Jsme v hajzlu, ten nás vidí, OK, jde po nás, tak nic, tak dobře. Tohle není OK, tohle není sakra OK. Jako naštěstí tady s tím autem fakt unikneme rychle, ale... Tady dolehle je servis, pojď. Ne, on je tady policajt zrovna. Kámo, můžeš jet prosím pryč? Mohl bys prosím jet pryč? Děkuju ti. Hej, tak tohle bylo hustý. Pojď. Nice. Hej, Vito, jak se vede? Krásně, nazdar, no musím to opravit tady tu křachsnu, rozumíš? Jen si řekni, co chceš. Nic, značky. Nový značky? Jasně, koupit. Jeden obchod bychom měli mít, tuším, hned po cestě, takže to nebudu vůbec řešit a prostě pojedeme zpátky odvíct Joe'a a po cestě se zkusíme ještě převlíknout. Ježiši, Joe, v klidu. Aby po nás určitě policajti nešel, aby jsme měli úplný klid. Když oni by nás v tom autě podle mě neměli vidět, když se u nich nebudeme zdržovat nějak dlouho, jo. Všechno v pohodě, v jahodě, tak ukaž, kamaráde. Pohodička, a jsme úplně v chillu, tak pojď, Joeyku, pojď, teď jsme už úplně v pohodě. Sedej, kámo. Tak tohle jsme zvládli docela dobře, tyjo, hned na první pokus, to musím říct, že jsem čekal, že s tím budu mít větší problémy, a teďko už jsme úplně v pohodě. Tyjo, tady jsme si mohli dát pěkný jumpíček, dáme jumpík, nedáme, proč tady zatáčíme, škoda. Jo, vlastně já jedu tady do toho svého zaplivaného bytu nahoru. Já jsem si říkal, kam to jedem, kámo, a podle mě Joe si tady to auto vezme. Podle mě tady to auto mi nezůstane. Že jo? Jsem tady. Ne, pozor, jsme jinde. Nazdar. Hodně štěstí se záněním peněz. Až budeš mít svoji půlku, zastav se u mě. Dobře, tak u tebe doma. OK. Jasně, tak my teď musíme sehnat všechny ty prachy. Kolik potřebujeme sehnat? Zajď Dereku, zeptej se, jestli pro tebe nemá práci. Dobře. Ještě než pojedeme za Derekem, protože tak trošku tuším, co se tam bude dít, tak zkusíme odvíst nějaký auto tady do Bruskyho šrotiště a uvidíme, jestli vyděláme nějaký prachy. Já tam možná zkusím zajet i tady s tím autem, já ho za stolik jako nechci mít, protože tohle auto, mám na něj prostě špatný vzpomínky, takže se ho chci rád zbavit, takže půjdeme sem pěkně nahoru a uvidíme, kolik za něj dostaneme, protože podle mě tohle bude docela vzácný auto, za to bychom mohli dostat docela dost. Tak pojď, kámo. Je mi nějaký prachy. 427, tak to není moc teda. To není moc, zkusíme tam dát ještě tohle. Tak kolik bude za tady to? Za tady toho mazlíka, no. Podle mě to bude úplně stejný. 421, chápu. Oh nice. Oh nice, máme tady dvě nový auta, krásná práce. Tohle bude podle mě za randál, kámo. Kámo, tohle bude za randál hroznej. Tak pojď.
Ty krása, 4 kila jenom, OK. Tak pojď kamaráde, poslední auto, který potřebuji slisovat, protože, jak vidíte tady za mnou, když vám teď dám pryč tu webku, tak máme 11 187 dolarů. A u Dereka bychom měli vydělat nějakých 16 tisíc, takže by to mělo těch 27 500, který potřebujeme nazbírat, tak akorát pokryt. Trvalo mi to relativně dlouhou dobu, ale zvládli jsme to, každopádně teď kontera, očkej, já se na to podívám, máme 11 600, což by teda mělo stačit, no a já si taky myslím, že by tohle mohlo stačit pro dnešní epizodu a za Derekem se vydáme až příští díl, takže děkuju moc za to, že jste dneska koukali, doufám, že vás dnešní video bavilo, pokud určitě dejte like, pokud ještě nemáte odběr, ať už tady na tom kanále, nebo na kanále Petrů svět, nebo třeba follow na mém Instagramu, můžete to napravit, všechno máte dole v popisku tady toho videa, díky moc ještě za zhlédnutí, no a vidíme se u dalšího dílu Let's Play z Mafie 2. Čus!